Přesně 314 ze 335 těchhlech terčů trefili sportovní střelci David Kostelecký a Jiří Lipták během dneška. No je z toho první a čtvrté místo a my běžíme za nima se podívat na první ohlasy. Česká republika má první zlatou medaili z evropských her v Minsku, no a postaral se o ní sportovní střelec David Kostelecký. Davide, moc velká gratulace. Díky moc. Vidíme úsměv na tváři, už jsi takový uvolněný, takže jsi to dneska užil. To se nedá říct, že bych si to asi užil, ono to není moc na užívání takovýhle finále střílet, ještě to tam mělo takový zajímavý průběh, ale a jsou to velký nervy, jo, protože to člověk nestřílí jenom za sebe a je tam pořád to vidí na toho místa, který tam bylo bohužel jenom jedno a je to jako strašně těžký získat a člověk musí mít hrozně štěstí. No, nejsme tady jenom s Davidem, ale jsme tady i s Jirkou Liptákem, protože Jirka byl také ve finále, dokonce šel vlastně z prvního místa z kvalifikace, nakonec čtvrté místo. Spokojenost? Tak čtvrtý místo bývá nepopulární, ale já jsem rád, že jsem se do toho finále probojoval a chvíli to vypadalo, že bychom mohli mít medaile dvě, ale pak jsem dostal sérii 4 levých terčů a udělal jsem na zbytečné chyby a nakonec to byla ta bramborová placka. Jaký byly dneska podmínky a konkrétně ta střelnice tady, jak vyhovovala anebo nevyhovovala? Ale to je hrozně těžká otázka, protože když řekneme nějaký detaily o tom, tak to vždycky vypadá, že si stěžujeme a když si pak člověk přečte komentáře pod tím článkem třeba, tak je to děs, ale určitě nebyla úplně v pořádku, protože spoustu favoritů tady padlo a ty výsledky vlastně byly nízký, jo, na to, co jsme zvyklí a vlastně bychom mohli mluvit jenom o té technické záležitosti a rozuměli by tomu zase střelci, tak řekneme, že byla v pohodě. Ty jsi tam měl pak nějaký dvojchyby trošičku, tak tam se asi projevilo taky, že ti to tady nevyhovovalo, nebo? Tak to je ty zmiňovaný levý terč, jo, protože to slunko už bylo, už je tady pozdější čas, jo, takže to slunko už bylo v takové neobvyklé pozici, takže ty levý terče byly už vidět, tak už jsem na ně reagoval, jo. Ale jak říká David, prostě není na co si stěžovat, všichni to měli stejný a my jsme jenom rádi, musíme poděkovat Českému olympijskému výboru, že se mu podařilo nám semka zajistit dostatečné množství nábojů, na který jsme zvyklí a určitě se to projevilo na těch našich výsledcích, jo. Měli jsme možnost 2 dny tady trénovat. Takže jsme, dá se říct, na to přišli, jak tu střelnici překonat. No. Vrátím se ještě do toho finále, do toho finálního boje o zlatou medaili vlastně s Italem, tak tam to bylo přetahovaná trošku na konci. Co se tam dělo? Tak potom to je jakoby náročnější, já jsem pořád cítil křivdu, že mi tam ten jeden terč ubrali, protože to byl určitě zásah a štvalo mě to v hlavě, jsem věděl, že bych měl ještě o jeden víc a vlastně tam byly, já nevím, 2-3 terče, že jsme byli teda srovnaní, on potom naštěstí udělal nějaký chyby taky doleva, vlastně jsme všechno potom chybovali v těch 10, což bylo ovlivněné s tou pozicí, tím sluníčkem, ale ono se to těžce popisuje, no, dopadlo to tak, jak mělo asi. No. Co pro tebe znamená zlato z evropských her? Tak já, pro mě to znamená, že vlastně že před 4 rokama to byla nová soutěž, tam jsem nedopadl dobře tenkrát v Baku, vím, že jsem byl, já nevím, 12., 13., možná ani si to nepamatuju. A chtěl jsem samozřejmě mít medaily tady z tohoto závodu, protože mi to chybí, jinak mám, tuším, ze všech těch závodů, co prostě jezdíme z těch velkých, takže asi další šanci už nedostanu za 4 roky, takže to byla možná poslední, jo, při mým věku. Dobře, pánové, já vám gratuluju oběma moc za dnešní závod, no a samozřejmě vysledujte všechny sociální sítě Českého olympijského týmu a fanděte dál.